Ahoj, vítejte u nového videa. Dřív než se pustíme do tady toho článku, tak připomínám, že pořádám soutěž o herní merch. Soutěž končí posledního listopadu. Teďka vpravo nahoře, tady nebo tady, byste měli mít odkaz na soutěžní video. Takže pokud chcete vyhrát nějaký tričko nebo čepici ze Cyberpunku, tak rozhodně běžte soutěžit, ještě máte týden času. Dnešní článek na IGN je dost brutální. Zřejmě v Americe klesla cena Cyberpunku pro konzole na $10. Je to teda Black Friday, takže je jasný, že ta cena prostě klesne. Ale je to jako fakt brutální. Jo, je tady Target, je to asi nějaký, podle mě to je jeden jako z větších obchodů internetových v Americe. Tady píšou, že z $30 to kleslo na 10, což je brutálka, ale tohle to ultimátně může té hře jenom pomoct, protože to získá opět větší pozornost hráčů. Ti, co to nehráli, tak si to třeba koupěj. A ta hra získá víc a víc hráčů a úplně neumře. Což je podle mě pro hru i pro studio opravdu perfektní. Bohužel z tohohle asi nemají vůbec žádný zisk, nebo fakt minimální, ale podle mě je to prostě jenom dobře. Nedávno byla taky taková zvěst, takovej drp, že se Cyberpunk dostane do Xbox Game Passu. Podle mě je to nevyhnutelný. Microsoft pomáhal CDPR s marketingem tady té hry, takže jenom na snadě, že se tady ta hra dostane do Game Passu na Xbox. Myslím si, že to dřív nebo později přijde. A s tím, jak klesá cena a dál bude klesat určitě, nejenom když je Black Friday, tak si myslím, že se to do toho Game Passu dostane. Teďka se podíváme na české ceny. Neberu žádný key for you, CD keys a tak dále. Beru relevantní obchody. Tady vidíme, že Alza a CZC to má za 600. Podle mě ani v Black Friday to nebude u nás stát 250 korun, protože u nás je z nějakého důvodu Black Friday každý měsíc, to přijde. V Americe je opravdu Black Friday, pokud vím, jednou za rok a ty ceny jsou skutečně nižší. Ne jako u nás, kdy to je prostě spíš marketingový tah a je tady Black Friday prostě několikrát za rok. Takže tady asi bude cena ještě vyšší. Pokud se mrkneme na oficiální store PlayStationu, tak tady vidíme, že ta cena je 25 euro nebo dolarů, což je, dejme tomu, OK. To je nějakých 700, 600, tak nějak. Takže to tak nějak koresponduje s tady tou českou cenou na Alze. Ale jak říkám, je to stejně brutálka, protože jako rok po vydání, i když to je Black Friday, tak cena hry prostě klesne na $10. To je fakt hustý, ale ultimátně dle mého názoru to může té hře jenom pomoct. A všichni stejně doufáme, že prostě ta hra se dočká nějakého comebacku, podobně jako No Man's Sky. A že v příštím roce na nás nabalej DLCčka placený, neplacený, to by bylo tak krásný, já se na to strašně moc těším. To je všechno, děkuju, že jste se podívali na tadyto informační video o Cyberpunku. Pokud se ti video líbilo, tak tam hoď like, pokud nemáš odběr, tak dej odběr, to mě strašně potěší. Pokud chceš soutěžit v té soutěži, tak si rozhodně to video na mém kanále najdi. Máš čas ještě týden. Děkuju moc krát za shlédnutí, děkuju moc krát všem členům za podporu a já doufám, že se uvidíme u dalšího videa.